Tři měsíce mají mladí architekti šanci pomoci městu s návrhy dalšího využití lokality Rozárka. Ideovou architektonicky krajinářskou soutěž vyhlásilo město 25. července. Soutěž má najít řešení vhodné kombinace využití krajiny pro sport a relaxaci v zeleni, přičemž vítězný návrh musí umět respektovat využití jedinečného svahu, zachovat výhled na město i panorama hor s tím, že město oživí. Předpokládáme, že právě mladí architekti by mohli mít velkou invenci a mohli by nás inspirovat. A také si slibujeme od tohoto, že by mohli schopní mladí talentovaní architekti nalézt zalíbení v našem městě, které je známo špičkovými urbanisty a architekty, tak aby se mohli realizovat v Hradci Králové do budoucna. Vítězný návrh bude sloužit jako podklad pro budoucí rozhodování města, jak danou lokalitu vhodně využít. Soutěžní porota, která bude návrhy hodnotit, zase dne 8. listopadu a autor vítězného návrhu obdrží částku 80 000 korun jako odměnu. Nadmořská výška Rozárky dosahuje 276 metrů a jedná se o nejvyšší bod na území města. Kdysi byla Rozárka plnohodnotným lyžařským areálem. Od roku 1992, kdy tuto část opustil Hradecký lyžařský klub, ale celé území chátrá.